Neplachovice i letos ožily s podzimní akcí uspávání broučků. Součástí je pravidelný průvod obcí s lampiony. Akci uspořádal klub rodičů při mateřské škole Neplachovice ve spolupráci s mateřskou školou. Děti se na akci chystali v rámci denního programu v mateřské škole. Kreslili, malovali a lepili broučky různých barev a velikostí. Tak tohle je akce, kterou pořádá klub rodičů mateřské školky s pomocí paní učitelky Lenky a dětí samozřejmě. Je to akce uspávání broučků a děti dostali na návsi svítící čelenky a měli za úkol projít osvětlenou vesnicí. Holýma nohama. A teď se pomalu vydáme cestou přes obec, kde je cesta nasvětlená světýlkama, někteří už viděli asi cestou sem. A dostaneme se přes zámek na Střelnici. Cesta vedla z návsi u lípy, okolo vyzdobených zahrad, jejichž přípravy se ujali nejen pořadatelé, ale i místní obyvatelé. Dozor nad bezpečností lampionového průvodu prováděl pan Doležel ve spolupráci s panem Snášelem. Do kroku hrál po celou dobu místní rozhlas. Cílem byl areál Střelnice, jehož prostory zdobily obrázky broučků, zhotovené žáky základní školy pod vedením paní učitelky Bumbálkové a paní vychovatelky Černohorské. Všechny přítomné očekávala na konci průvodu u kolébavka, broučci a berušky v podání dětí, které se při nácviku skamarádili s panem školníkem, ten je při zpěvu u kolébavky doprovázel hrou na kytaru. Následovala ohnivá show pana Jiřího Vlče, která byla odměnou pro všechny zúčastněné. Na konci svého vystoupení zapálil krotitel ohně slavnostní vatru. Všechny děti i rodiče se poté mohli zahřát teplým nápojem, který se podával v připraveném stánku. Malí návštěvníci si pochutnávali na párku v rohlíku, popcornu nebo sladké cukrovince. Poděkování patří všem, kteří se nebáli vrátit do dětských let, obléknout se do kostýmu a pobavit nejen děti. Završení celé akce proběhne v mateřské škole broučkovým vystoupením dětí pro rodiče. Z Neplachovic Markéta Tylová.